Ahoj, vítám tady herce Jiřího Kohouta. Chtěl bych se vás zeptat, jak vás napadlo stát se hercem? To je těžká otázka. Já jsem rád dělal srandy a byl jsem rád, když se na mě moji kamarádi koukají. A když se smějí, když jsem vykouzil úsměv. Možná a pak jsem už jenom hledal cestu, jak to dělat pořád a nemuset dělat nic jiného. Hrajete ve filmu TV Mini Uni. Musel jste jít na konkurs, nebo si vás vybral režisér? Režisér. No, režisér si nás vybral sám, protože tomu filmu předcházel seriál TV Mini Uni, který se točil snad 4 roky. A protože už jsem hrál postavičku z TV Mini Uni, která má specifický hlas, tak jsem v tom jenom pokračoval. Režisér prostě neměl možnost volby. Přihodilo se během natáčení něco mimořádného? Něco zajímavého? Ano. Každé natáčení TV Mini Uni je zajímavé, protože není úplně přesně nic vymyšleného dopředu a každou situaci, kterou točíme s loutkama, musíme vyzkoušet přímo před kamerou. Se všema rekvizitama, se všema kulisama, v těch kulisách, kde jsme. A nedá se to vyzkoušet předtím. Takže během toho natáčení vznikají vtipné situace, jakože věci nám padají na hlavu, někdo se zraní, ale pak zjistíme, že je to jenom herec a herec jde vždycky nahradit, nebo že to jenom to zranění hraje, že si chce odpočinout. A tak celé natáčení TV Mini Uni je zábava, je fakt zábava. Jak se vám během natáčení spolupracovalo s režisérem? Nebyl na vás moc přísný? Náš režisér je velice přísný, ale my se ho nebojíme. Už se známe dlouho a nebojíme se. Je to kamarád. Chtěl by se i do budoucna věnovat tvorbě pro děti? Chtěl, protože v tom vidím... A v divadle nebo ve filmu? Já jsem hodně hrál pro děti, nebo posledních 10 let jsem hrál v divadle Drak v Hradci Králové. Tam jsme hráli jenom pro děti. A potom jsem odešel do Prahy, kde jsem začal hrát divadlo pro dospělé, ale strašně mi to chybělo. A byl jsem rád, když mě oslovil režisér Janek Jirků a začali jsme spolu dělat TV Mini Uni, což je pořad pro děti. A to mě dělá radost, to mě naplňuje. Strašně rád slyším, když si děti smějou. Já vám moc děkuji za rozhovor a přeji vám, aby se vám i nadále dařilo. Já též. Mějte se. Ahoj.